Čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska opět video z osvadu. Dneska si provedeme linku 10. Jedna hodinová linka, uděláme i zpátečku. A nebudu to nějak zdržovat a můžeme se na to rovnou vrhnout. Takže samozřejmě si uděláme tohle. Tak na tady naskočíme. Tak, 97, tak to vyměním, já už jsem moc líný. Tak, dáme to nahoru. Teď jako zkusím tu challenge, že to budu dávat jakoby takhle, z toho first personu. Jako já na to celkem vidím dobrý, a tak ještě to další. Bum. Dobrý, takže se mi to nakonec podařilo. To je dobré a teda tady to se nastavíme. Je to teda trojbus ZIU 10. Takže celkem specialitka. Je to trošku teda jiný než ty ostatní trojbusy. Tak. Jo, ještě ta jednička, tak a dáme si tady ještě tohle místo. Bum a bum, tak. Takže, dáme se tady ještě nějaký dekorace, no tohle místo. Co tady děláme takhle. Tak, pak tohle místo. A ještě tohle to tak. Tak a dokonce tady samozřejmě dáme linku 10. Tak. Bum. Poslední. Bum. Tady. Dobrý, na road successfully changed, tak to máme. Ještě si tam dekoraci přidáme tohle. Tak. Vidíte, zmačíme ještě tohle a kontrolujeme. Tak. Můžeme vyrazit. Tak. Musíme si dávat pozor na ty výhybky, co budou nejtěžší. Pak budu pokračovat first personu. Až vyjedu z depa. No tak to určitě vytrolím. Jo, dobrý, tak nic. Ne, dobrý. Takže jo, tak to samozřejmě tak. Tak tady si dáme Ečko. Tak. A tady taky Ečko. Dobrý. Naštěstí mi to fungovalo v pořádku. Zase to trošku... Takhle. Dobrý, tak tady spolu malíme. Nevím, proč mi tady svítí ta červená kontrolka, to je jedno. Tak, abych se to asi měl ty grafiky, no na dvojce to nechám. Tak. Bum. To je, jo, já už celkem, že tam je 40 sekund, tak to bych rozhodně nevydržel. No tady to se nedívejte. Tak. Vyrazit. Tak. No, je tady pro mě zastávka, myslím, že se to jmenuje Orange Avenue nebo co. Myslím, že Orange Avenue, ale rozhodně to je špatně. Se jenom podívám. Jo, tak Orange Avenue, dobrý. Jsem to nakonec
to správně tak. Bum. I can already see rust on this. Dobrý, tak. Parkování si dost tu, tak já můžu vrát. Doufám, že to je jako o víkendech. Dobrý. Já jsem vypnul ty světla, co se kam bude. Ale se hodně bude. No tak nevím, co mě jako zpomaluje. Okay, tak tady si musíme zatočit, tak. Dobrý. Na sekund, no to je to všechno. No trošku blíž. Je, ježišmarja, no nevím. Loguje dneska. Tak proč tady máš tady ty smajlíky? Se tady myslím, že nějaká kamera už nevím, jak se dává. Vím, že tady je nějaká kamera, to je jedno. Že se to můžete myslím, že změnit pohled nějak. To by byla hodně veliká srama to zjistit s tím servis. Aspoň bych měl nějakou svobodu. Jo, tak tady budu muset zpomalit. Tady je ta výjimka. Nemá ani na 20, tady budu muset zpomalit. No, to je 15. Ježišmarja, já jsem takovej... Ach, já jsem fakt takový... Co? Já jsem totiž, jo, já jsem plný. No, ježišmarja. 8 minut. Tak to nevím, jestli stínem tu zpátečku snad. Nejdelší zastávka. Dva plus dva je 4. Wow, to jsem fakt nevěděl. Myslím, že 2 plus 2 je 22. No, to určitě je dinosauři byli živí, samozřejmě to lidi úplně ještě existovali. 2 plus 2 rovná se 4, nekecej, to jsem fakt nevěděl. Tak vlastně bych asi mohl získat ten achievement. Čili jsem se mohl. Jo, tak takhle bych mohl získat ten achievement, ten rudý les tam, no, Red Forest. Někde v tom červeném lese, nebo rudém lese, nevím, jak to se to nazývá. Ježišmarja. Tak tam je taková budka, to jako ten achievement už mám. Taková budka tam je a tam máte vlastně nevím, nějaký papír, kde říká, že help me, nebo já nevím, co tam je. Ježišmarjana. Tak to se vzal jak jako frajer. Dobře, tady zatočíme. No dobrý, tady se určitě zaseknu, to úplně vidím. Já tady to tak nesnáším. Jo, dobrý, tak já se nezaseknu, to je hodně dobrý. Bum.
šňůry. Tak, tak bude epická věc. No. Epický tunel. Tak budou dobrý zvuky, ale taky se to bude hrozně lepší. Tak to já odmítám, ne, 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 já si vyjedu z toho tunelu a tam to udělám. Bo. Tak dělej brzdí. První dveze, tak to vezmu si tohle z toho. To takhle tak dobrý. Tak. Bum. Měsíc tam, ten je nějak malej ten měsíc. Já si teď se fakt začínám všímat detailu, že ten měsíc je moc malý a takový. A... Ježišmarja. Omlouvám se zjíči, to byla jenom taková malá pauza. Výmluva 2000. To je healer, jo. Čemu se směješ? Jo, tak pojď sem, jestli se směješ, jo, pojď sem. Tak, připravuju si svoje pěsti a bum, takhle ti dám. Vypadni z mého trolejbusu, ti říkám. Kvečko, jo. Mrej. Dobrej, tady zatočíme doleva. Já vlastně nevím, kde to končí. Lighthouse, jo, na hardbassu. Tak. Šmaré, co mi tam vížíš. No, tak tady bude zase další věc. Moc malý měsíc, jo. Počka, vlastně rudý les, jo, ten se vlastně nachází tady na tom hardbassu, myslím. No počkej, jo, myslím, že to, ne. Já si kompletuju Tatra Forest a Red Les, nebo, no. Počka, vlastně tady na hardbassu, tak je vlastně stanice, ne, zastávka Red Forest, jo. Jo, takže tady to je celý rudý les. A když tam půjdete, myslím, že od jedný do tří rána, já teď si fakt jako nepamatuju, ale něco takovýho. Tak se tam mohli najít takový jakoby camp a tam budete mít jakoby papír, že pomoc, blablabla, a pak za to dostanete achievement Red Forest. Tak myslím, že u Hardbass Mountain tak je taky ukrytý badge, že tam bude takový vstup a tam bude pak jakoby historie o Svenu.
nebo jako ne historie, prostě jak se ta hra měnila, první model, myslím, že tam je, první jako nákres, myslím, no první model mapy, myslím, já fakt jako nevím. Takže to je jedno. Jo, dobrý. Za to by, asi by mě nepřijali jako řidiče trolejbusu. Jak? Vysvětli mi, jak se to může stát. Tak. Dobrý, no, takže zase tohle z toho. Co z toho, jo. Šmara. To mě asi fakt jako řidiče trolejbusů jako fakt nepřijali, no. To už by mě vyhodili jeden den po tom, co bych se stal řidičem. Tak. Jo, konečko. Tak. Tak proč? Jo, už to chápu. Dobrý, takže teď vlastně jedu na Lighthouse a pak bych se správně, tak bych se pak správně měl vrátit do main depotu a tam si dát pauzu, což jako kašlu na to, budu mít pauzu tam, kde chci, takže na Lighthouse. A mezi tím pauzu, nebo mezi, jak bude ta pauza, tak vám mezi tím můžu ukázat ten badge. Jestli ho teda najdu, už se to nepamatuju. Tak vždycky jedu to největší rychlosti, jestli se tady smetu, tak se zabiju. No dobrý, tak tady vytrolejím, že jo? Ne, tak nic. No na chodníku, tady se razím nějaký cyklisty. To je jedno. Můj mozek už odešel dál. Ok, takže už můžem za chvíli dát blinker. A bum. Tady je vlastně Lighthouse, taky badge, že když tady bude nos a bude to svítit, tak jako sice se ten badge ještě nedostal, nevím jak ho získat. Ale to je jedno, tak dobře. Takže tady to je poslední zastávka, samozřejmě tady budou všichni lidi nastupovat, že jo, takže mě to nezajímá, prostě mám pauzu. Tak a mezi tím vám můžu ukázat ten badge, teď on nevím jako kde se to nachází. Protože už to možná dávno změnili. Škoda, že se nedá sprintovat. Ono to může být ukrytý i v tady tom lese, myslím, takže jako... Šmara. Dobrý. Dobrý, to musí být někde tady, myslím. Jako já tady ty části mapy jako nesnáším, protože jsem tady prostě moc sám, plus k tomu ještě hrál na VIP serveru, že jo, takže to je ještě dvakrát horší. Počkej, musí být někde tady, myslím. To je taková díra. To je ono, ne. To je ono, nebo to není ono, počkej. Ne, to není ono. Já tak vím, že to jako fakt někde bylo. Nějaký kameny tam myslím, že byly, jako. Nechci nic říkat. Dobrý, no jako já se akorát ztratím. Proč se můžu spiritovat, boha? No tak tady to asi fakt jako nenajdu, no. Počkej. Ne, to je nějaká plocha random. Šmar, že se mě nachytali. Já vím, že to někde bylo, ale vím, že to bylo uprostřed někde tady toho. To rozhodně vím. A už rozhodně nevím, kde se to jako nachází. Já si to zpátečku nestihnem, bohužel. Bohužel, no. Je to bylo krucinál.
Tam bola nejaká bílá postava, to sú ale jenom moje sny, že? Ja viem, že to tady stopro to tady niekde je. Ale proste som blbej. Takže to proste nemôžem najít. Dobre, na pozadí to proběhnu a pak už to ukončím tady to video, protože to není možné. Tohle to být nemůže. Myslím, že se, že to bylo u nějakých kamenů, myslím aspoň. Jako, nevím. Tak on jsem dostal nápad, že bych mohl příště udělat, jak získat tyhle ty badge. Samozřejmě bych si to musel nejprve nachystat, že kde se to nachází a takový. To on ten rodej asi jako fakt velký, počkej, ne, to je ono? Ne, to je jenom stín, myslím. Počkej. Ne, není to ono. Já vím, že to tady někde ale jako muselo být. To je jedno, jako... To je jako jedno, to jako... To nemusíme jako... Zešit. Ach jo. Dobrý no, tak asi to dneska nenajdem. Já nevím, jestli tam je také nějaká šance, že to najdeš, jako nevím přesně. Protože to jsem fakt dostal asi rok zpátky, nebo no. To jenom něco vyskočilo, abych to video hned vypnul teda. Dobrý no, tak nevadí, já půjdu k tomu trolejbusu teda. A tam se teda rozloučím. No. Doufám, že se někdy najdu více času a budu moct udělat tu zpátečku. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, samozřejmě nezapomeňte zanechat like, odběr, komentář, jestli něco chcete. A já se s vámi u dalšího videa loučím a ahoj.